Krásné dobré ráno. Vítejte u nového vlogu. A dneska máme krásný ráno, úplně nádherný, už od rána svítí sluníčko a je světlo a udělala se taková ta hezká mlha. A za poslední týden se stalo docela hodně věcí. Ale o tom vám povím později, protože teď vyrážíme na něco, co už jsme měli dlouho zamluvený a jedeme na Pane Holoubku, uhněte nám. Teď vyrážíme, nebo jsme na cestě na vlak a vlakem pojedeme do Londýna. Tam bychom měli být kolem 9:30, teď je asi 7:30. A kdo mě zná, tak to ví, já strašně miluju Titanic a všechno o něm. A v Londýně je teď Titanic Exhibition, která myslím dvakrát byla i v Praze. A já jsem tam na ní byla taky, ale protože prostě mě ten Titanic fascinuje a zajímá celý můj život, tak to hrozně chci vidět znova. A mělo by to snad být i trochu jiný než v té Praze, ale i kdyby nebylo, tak se na to těším. Takže jedeme tam. No a potom asi kolem 5:00 večer, tak jsme si udělali rezervaci v restauraci Park Row, což je restaurace nebo podnik inspirovaný DC a Batmanem. A narazila jsem na to na Instagramu a říkala jsem si, že když už do toho Londýna pojedem, že bychom si tam mohli zajít se najíst a podívat se, jak to tam vypadá, protože podle videí a fotek, který jsem viděla, tak to bylo úplně krásný a magický, takže doufám, že tam budou i dobře vařit. No a to je takový náš plán na dnešní den. Mělo by být dneska i úplně krásně, mělo by být až 20 stupňů. Čemu už se mi nechce věřit, ale teď když vidím to sluníčko a jakože je ráno a už je nějakých, nevím, tady auto ukazuje 5 stupňů, ale já si myslím, že je prostě je příjemně, vůbec není zima. Jinak dneska je 15. dubna. A je to přesně 110 let, co se Titanic potopil. Což je docela hustý, protože já když jsem původně našla tu výstavu, tak jsem si to chtěla rezervovat právě na tohle datum. A pak jsem nějak na to zapomněla, nemyslela jsem na to. A pak když jsme to chtěli kupovat, tak vlastně všechny lístky téměř byly vyprodaný a nebylo možné je sehnat. Tak my jsme to každou hodinu kontrolovali, obnovovali jsme ty stránky a občas tam prostě vyběhly nějaký lístky, jakože navíc asi, nebo nevím, prostě tam, občas se tam nějaký objevily. A pak, když už teda to bylo jako hodně vyprodaný, tak jsme vlastně brali cokoliv, abych se tam mohla dostat. A bezmyšlenkovitě jsme prostě brali všechno, v jaký termín můžeme jet a koupili jsme to právě na dnešek a já jsem si to uvědomila až potom, když jsem se zapisovala do diáře, co to je za den. Takže, co hustý. Tak my jedem a za chvíli jsme tam. Jsme se vymodili.
Takže vyšli jsme ven dříve, než jsme čekali. Je 12 hodin a vyšli jsme asi ve 12. Ne, v půl 12. Co to kecám? V půl 12 jsme asi vyšli ven. A musím říct, že teda ta výstava v té Praze, co byla, tak byla mnohem lepší. A bylo tam mnohem víc věcí, bylo to i levnější a to o dost. Takže tady stála vstupenka 32 liber, takže vlastně skoro 1000 korun na jednu osobu. A bylo tam strašně moc suvenýrů, vím, že tenkrát jsem si chtěla koupit úplně hromadu věcí a neměla jsem na to peníze. Tak jsem se těšila, že si tady něco koupím. A co se stalo? Měly tam asi tak 4 věci. Jako koupila jsem si takový ten buklet a koupila jsem si záložku, magnetku. Magnetku, ale budu si to používat jako záložku a mám se pohled. Ale jinak teda máme 5 hodin do té restaurace, takže asi si zajedem na 2 zastávky. Tady máme Tower Bridge, který Martin ještě neviděl, takže se tam půjdem podívat a pak asi zajedem na Piccadilly a tam se někde projdem a myslím si, že to bude akorát na večeři. Co myslíš? Těch 5 jakoby. Jo, to jo, určitě no. A jak se to líbilo tobě? Martin se tam nudil většinu času. Že Martin je rád, že jsme venku. Ale jako bylo to fajn pro fanouška, ale jinak si myslím, že to jako v té Praze tenkrát, já nevím, jaký to byl rok, ale vím, že to bylo udělané mnohem líp a bylo tam fakt moc, o dost víc těch exhibicí, než bylo tady. A celkově to bylo mnohem lepší, no. 2018. 2018? Nebo 17. 17 jsme se stěhovali do Anglie. Takže to muselo tak být... 16 ještě. Tak 16 bych řekla, no. Jo. No. Takže jdem se někam projít. This belongs to Alfred Pennyworth, who was also the butler on a full day. We have 5 bars and 4 restaurants, and then the Monarch Theatre. On a full day, we take 1,000 people. Thank you. Have a good evening. Thank you. Thank you. Jeli i tak jsme počítali s tím, že to bude trošku dražší, protože je to v centru Londýna a je k tomu nějaký prostě zážitek a tak. A i pak jsme, když jsme tam jeli, tak jsme si četli recenze
A ty byly takový teda hodně rozporuplný, ale nenechali jsme se odradit a říkali jsme si, že si to vyzkoušíme sami na vlastní kůži. Zrychleně řečeno, podle toho, co ukazoval ten reel a co tam psali lidi v těch recenzích, tak byste tam měli zaprý přijít a oni by vás tam měli provést, protože tam je několik barů, jakoby místností, a ty jsou rozdělený podle různých témat, jako Joker, Penguin, Arkham a tak. A každý podle toho je jako i vybavený. Jo, a taky jsme právě tam šli, protože jsme našli jako výhodnější meníčko, oni ty ceny byly fakt jako hodně vysoký. A myslím si, že i zbytečně, že bychom se v Londýně zvládli najíst pak jako za minimum a naprosto perfektně. Takže jsme tam chtěli jít na to výhodnější menu, protože i v těch recenzích jako lidi psali, že to jídlo je takový průměrný. No a na stránkách a na tom Instagramu měli takový speciální meníčko, který měli v určitý dny a hodiny, což jsme tam zrovna vychytali i my, proto jsme vlastně i v tom Londýně zůstávali díl. No a vlastně, když jsme tam přišli, tak jsme ho nedostali. A dali nám jenom to normální, kde vlastně jeden chod stál jako téměř celý menu v tom víc zvýhodněným menču. Takže to mě docela naštvalo, že to jakoby propagujou a pak ten člověk přijde a nedostane to. To mi prostě vadí. Nikdo nás tam neproved, aby nám to tam ukázali. Když jsme tam přišli, tak tam vlastně bylo poloprázdno, bych řekla. A přitom já jsem měla docela problém sehnat čas. Tam si musíte stůl, pokud tam chcete jíst, tak si musíte stůl zarezervovat dopředu, protože jinak je to vyprodaný a většinou je tam plno. No, ono je to zvenku takový, že vlastně tam nejde vidět dovnitř. A je to vlastně ve sklepě, takže když jsme tam přišli, tak tam byl jakoby pokoj udělaný jako Bruce Wayne a vlastně jako jeho pracovna, nebo obývák říkal. A byl tam takový obývák. A byl tam takový hrozně milý pán, který nás tam jako uvítal a všechno nám tam řekl. A mají tam jako moc pěkný detaily a obraz nějaký Bruceovy rodiny, který byl použitý v nějakém filmu nebo seriálu. A bylo to tam fakt jako strašně hezký, takže z toho jsme byli nadšený. No on pak zvedl nějakou jako hlavu sošky a tam se otevřely takové dveře z té knihovny. No a tam jsme šli dovnitř a tam bylo takové schodiště. A s to, tím schodištěm jsme šli asi na 2-3 patra dolů a tam byla ta restaurace. No a první nás teda odvedli k těm drinkům, ačkoliv se nás ptali, jestli si chceme dát drink nebo si chceme sednout. A my jsme řekli, že si chceme jít rovnou sednout, protože jsme to měli vypočítaný, aby jsme stihli ten vlak, a ten drink jsme si chtěli dát k tomu jídlu. No takže tam jsme čekali, pan, který nás obsloužil dělat ty drinky, tak ty drinky byly moc dobrý a myslím si, že předražený, ale to je prostě Londýn. No a ten jako pan byl v pohodě, ten vlastně byl jediný, který potom zavolal někoho, aby nás usadili konečně, protože nikdo si nás tam jako nevšímal asi 3/4 hodiny. No a pak, když jsme si sedli, tak právě jsme se dostali do sporu s tím, že jsme nedostali to zvýhodněný menu, který jsme chtěli, protože tam byly, myslím, 2 chody za 24 liber a 3 chody za 28, což jsme si chtěli dát. A to neměli, takže jsme si řekli, že jim dáme šanci a objednáme si prostě něco z toho normálního meníčka, že nevadí, že to snad bude stát za to. Nejvíc nás nadchly dezerty. Jako ty dezerty jsou fakt top. Já jsem měla vlastně Kiss from Rose a tam byl nějaký vanilkovej jakoby tart, nějaký dortík. A byla tam liči zmrzlina, kousky liči, vlastně ta zmražená růže a ještě nějaký další maliny tam byly, jo, ještě nějaký další omáčky, nevím, co to bylo. Ale bylo to hrozně dobrý, ten dessert byl top strop, i ten Martinovo, ten byl fakt výborný. Předtím jsme se nedávali a ten hlavní chod, já jsem měla teda burger s hranolkama a Martin měl steak s hranolkama. A to bych řekla, že dokážu najít lepší místo, kde to bude stát pak od 3/4 ceny méně a možná se na tom pochutnám ještě víc, takže to bylo, jako bylo to dobrý, nemůžu říct, že by to chutnalo špatně, ale nebylo to prostě to. Takže jsme se shodli, že bychom dali tak 3 hvězdičky z 5, viď?
Já nevím, jestli to na tom Instagramu byla jako reklama, že ty holce zaplatili za to, že to tam dala, anebo jestli ona tam šla sama dobrovolně a natočila to, ale bylo to prostě jiný, než jsem čekala a nebudu lhát, že jsme byli trošku zklamaný. Nevím, jestli bych vám doporučila tam jít, jestli máte rádi Batmana. Jako je to hezký a byly tam hrozně hezký různý detaily, ale já nevím, prostě jako umím si představit, že by to šlo líp. S Martinem teda upřímně řečeno, máme radši úplně takový ty nejvíc zašitý pajzly, kde většinou to vypadá, že to je snad i zavřený nebo se to předělává a vždycky se tam dobře najíme, vždycky. Vždycky, když najdeme nějaký zapadlej, prostě nějakou restauraci nebo fast food nebo něco, tak se tam vždycky najíme nejvíc, takže většinou, když někde jsme, tak scházíme z těch hlavních uliček anebo si hledáme na internetu ty top místa a většinou to žádný fancy restaurace nejsou. Takže já nevím, za mě to není, no. Taky mi docela vadilo, že nás pokaždý obsluhoval někdo jiný, že když jsme si pak sedli k tomu jídlu, tak se nás tři lidi přišli zeptat na co chceme k pití a nikdo z nich už se nevrátil, takže jsme měli jenom vodu. No, teď je to pravda, nikdo z nich už se nevrátil, jakoby, takže už jsme si ani nemohli objednat nic jiného než tu vodu, co jsme měli. A myslím si, že by bylo fajn, kdyby ten jeden stůl anebo tu danou oblast měl jeden prostě číšník a ten... Nebo myslela jsem si vždycky, že je to tak všude, ale asi není. Nevím, jestli bych tam znovu šla. Asi už nevadí. Já myslím, že Martinovo odpověď má úplně vypovídej. Proč mi na to mám vždycky takovou smůlu, že něco superovýho najdem. Pak se na to strašně těšíme a pak tam přijdeme a jsme jako... To je jako fiona. Takže kolem 9:30 bychom měli být doma už a těším se na moje malý holky a našeho malýho pupíka. No a chtěla jsem říct, že ten frogurt, co jsme měli v tom Boru Marketu, tak ten byl skvělej, úžasný top strop a to jsem chtěla odejít, protože tam neměli ovoce a já nesnáším frozen jogurt s čímkoliv jiným než s ovocem. Tak ten byl úplně úžasný, ten si dejte, no. Ale jinak jsme právě cestou pak narazili na ten Boru Market, který je jako vyhlášený a byla tam hlava na hlavě, nedalo se tam ani hnout a v podstatě jsme si to ani neprošli, ani se tam nešlo na nic podívat, protože všude byli lidi. A jediný, co jsme pak jakoby vyšli těsně za a tam byly ještě potom obchůdky, kde nebylo tolik lidí a tam jsme si právě koupili ten frozen yogurt, který byl teda fakt skvělý, takže ten doporučuju. Tak už je asi 9:30 večer a my jsme konečně přijeli domů. Myslím si, že po jednom dni v Londýně plném lidí a jsem ráda zpátky tady na venkově v klidu. Zase na nějakou dobu nám to rozhodně stačilo. No ale chtěla jsem vám říct, co se vlastně tenhle týden stalo, protože vlastně plány, které jsme, nebo to, co jsme dělali dneska, jsme měli naplánovaný už delší dobu a nešlo to zrušit, nešlo to vrátit prostě. Ale potom, co se stalo tenhle týden, můžu říct, že se mi vlastně ani nikam nechtělo. Ale protože to nešlo zrušit a nevím, ani si to dokážu říct. A nechtěla jsem to právě říkat ráno, protože jsem věděla, že by mě to zase prostě rozbrečelo. Každopádně, když to čtete můj blog, tak v jednom z těch posledních článků jsem právě psala, že máme morčátko, který je nemocný. A byla to Zuzanka naše a ona, my jsme vlastně kvůli ní ani nikam nejezdili v posledním, já nevím, půl roce, prostě jak se po novém roce rozvolnilo to cestování a tak, tak já jsem vlastně jenom letěla po roce a půl domů a my jsme měli na jaro a jako celkem brzo v roce nějaký plány, nebo jako chtěli jsme původně někam vyrazit, ale pak jsme se rozhodli, že nikam nepojedeme a zůstaneme tady s ní. No, takže naše Zuzanka, to starší morčátko, tak vlastně byla nemocná a navíc jí bylo už vlastně 6 let, což je celkem vysoký věk jako na morčátka a myslím si, že taky v posledních 2 měsících prodělala 2 mrtvičky, který si myslím, že teda zvládla hlavně díky tomu, že jsem se o ní hned potom, co se to stala, prostě starala a byla jsem s ní a takže
Pondělí. Nám odešla malá. Bylo to hrozný. Je to hrozný, prostě jak si člověk zvykne na takového malého tvůrka a on se zvykne na něj a pak se musí takhle rozloučit, no. Vlastně za asi 14 dní by to bylo, přesně 6 let, co jsme si pořídili domů a je to hrozný, protože 6 let je hrozně dlouhá doba. No, chtěla jsem říct, že celý tenhle týden byl takovej prostě divnej a cítím se divně, protože nám vlastně zbyla samotná Sněhurka, který je asi 7 měsíců a pořídili jsme ji sezonce, aby nebyla sama. Protože morčátka by neměly být sami a no a čím mladší to morčátko je, tím líp si zvyká, takže a jsme museli začít hned jednat. Což mi teda nebylo moc příjemný, protože je to hrozně jako brzo na mě a většinou trvá několik měsíců, než se s tím prostě smířím nějak a vždycky jsem to tak měla, že to prostě trvá dlouho, než jsem si pořídila nějaký nový morčátko nebo zvířátko a tady jsme museli prostě jednat rychle, když jsem nechtěla, ale to morčátko druhý za to nemůže a nechtěla jsem, aby se trápila, protože Sněhurka je fakt hodně kontaktní a kamarádská a má ráda ten kontakt a prostě jsme ji nechtěli nechat samotnou, takže jsme hned začali hledat, co budeme dělat, přemýšlet, vymýšlet a jako samozřejmě by to na mě, asi bych zvažovala nějakou adopci morčátka, který to potřebuje, ale protože je Sněhurka mladěnka, tak jsme k ní chtěli někoho stejně starého. Takže když nevyšly ty zvedemexy, tak jsme se dívali na internet, jestli se někdo nezbavuje morčátka, což se teda bohužel dělo taky, ale nikdy nebyli sami. Takže jsme nakonec hledali i na internetu a tam se nám teda zadařilo, bylo tam pár lidí, kteří měli malinký a byla tam i jedna, která zůstala sama, protože měla dva bratříčky a ty odešly domů a ona vlastně zůstala sama a hledali pro ní domov, takže a ve středu pro ní Martin vlastně zajel a máme tu teda novou morčecí holčičku. Jmenuje se asi Sněhulka, protože celá bílá jak sněhová vločka a je to prostě hrozný, protože z ní mám radost a je to malý miminko a zvyká si tady hrozně dobře zatím. A zároveň jsem prostě ztratila morčátko, který na mě bylo zvyklý a já jsem byla zvyklá na ní a prostě ale nechci vám tady furt jenom fňukat a brečet a ukážu vám teda naši malou novou princeznu, no. Máme zaznám. Tak já už jsem potom nic netočila, protože už jsem neměla ani náladu a byla tma, tak jsem si říkala, že natočím něco radši za denního světla. A tohle je teda naše nová holčička krásná. Říkáme jí Sněhulka. Naše druhá je Sněhurka, takže nebylo to úplně jako zamýšlený, aby to takhle bylo stejný, ale protože ona je celá bílá a vypadá prostě jak nějaká sněhová vločka. A taková prostě bílá sněhová kulička, tak jsme se rozhodli, že budeme říkat Sněhulka. A je jí asi 9 týdnů, myslím. A je úplně droboučka, i když to nevypadá, protože má hromadu těch chloupků. Jako už druhý den se prostě mazlila a prostě papala normálně a to, takže myslím si, že si ji u nás bude líbit a že už teď je ty spokojená, veď by bože.